Playbacky ne. Dobrý večer. Prosím, ne, playbacky. Já si vzpomínám, že Karel patří k té generaci, která zažila začátky beatu ve Znojmě. Pak prošel, pak měl vlastní kapelu, prošel řadou kapel, hrával v Korze, odsud ho mnozí znají, možná všichni, přesně jedna ta generace, která do Korza chodila. Ano. Teď poslední dobou se je většinou v kapele, nebo většinou už jenom v kapele Eminem, tu taky určitě všichni znáte. Karle, jaký máš, ta kariéra je dlouhá, že jo, jaký máš takový největší pěvecký zážitek? Zážitku bylo spousta. Největší. Tak největší zpívecký zážitek zřejmě z roku 1983, kdy jsem zpíval v Lucerně za doprovodu kapely, nevím, co to bylo, dirigoval to Steidl, to dirigoval. Slováček hrál saxofon. A já jsem zpíval skladbu Maxi Wittmana. Kdyby se brněnský režisér, hudební režisér? Zemřel v loni, myslím. No. A to byl jako takový, to bylo nějaké předvádění nových tváří nebo něco takového. A on tam on složil skladbu na to. Jo. A tu skladbu jsem mu tam já jako odspíval. No. Ta skladba nebyla nic moc. To nebyl žádný od vás. Ale zpívat v Lucerně, že to musel. Zpívat se to musel, no. Tak se to podařilo. Hele, já jednou jsme dělali rozhovor spolu, to už je pár let, a mě tam překvapila jedna z tvých odpovědí, že tvoje hudební dráha se měla odvíjet úplně jiným směrem. Tenhle pořad v podstatě má takový podtitul, jak je neznáte. Dovedete si představit Karla jako operního zpěváka? Ne! Ale mělo to tak být, no. Že je to tak? To byl původní záměr, no. Původní záměr spíš mých rodičů, jo. Spíš mých rodičů, kteří mě tlačili do toho, abych... Ale já jsem potom byl rád, že to nevyšlo. No. Jako proč? Jako dělal jsem přijímačky na jamu, tenkrát to bylo tak, bylo nás tam 16, že jo, brali jenom 4. A to byli stejně žáci už těch profesorů. Jo, takže šance, takže šance nebyla, takže to bylo. Už dneska zpíval Laska, ale někde, nebo? Jak dlouho jsi u Eminentu? Kolik to už je, 20 let? Eminent začal, teďka nevím přesně, v Korze jsem začal v roce 73 a Eminent mohl začít tak 76? Jo. 1976, no. Myslím si správně, že kapela Eminent je pokračování takzvaných mladých? To tenkrát... Byli staří mladí, že jo? Staří mladí, no, my jsme se tenkrát už tak nějak jmenovali, myslím. Jo? Ano. Byla taková přezdívka, jak se to jmenovalo Eminent? Eminent, co to jmenovalo? No, přezdívka, já vím, že to, ale si už to... Jestli to s ním souvisí, tak asi, jo. Už se tenkrát, když byli mladí, tak to bylo jako... Eminent, no. Tak do ruky. Jasně, já bych to ty mohl. Hele, co nám zahraješ? Ať tady nekecáme, že jsou zvědaví na to, no, jak zpíváš. No, ty jsi mě požádal o 4 až 5 písniček. Teď jsem nevěděl, co, já jsem ti odepsal, že nevím, co. To já bych nezastihl. Protože mě, když někdo řekne někde, zahraj něco, tak řeknu, já nevím, co, protože já nic neznám. Čili zpíváš na psání? Neznám. Někdy u táboráku, tak to nejsem schopen zahrát vůbec nic, jo. Že ty písničky vůbec neznám. No znám je. U táboráku se dá hrát vlastně cokoliv. Znám je, neznám slova. Jo, většinou neznám slova. No, teď jsem si zvykl na to, že musím mít texty, jak nemám text, jo. No já se musím taky pořídit. Tak jsem vedle, jo. takže s Honzíkem Jeřábkovým on za mě připravil nějaký podklady, jo, co bude jako z CDčka něco, to, co měl, jo, taky třeba neměl to, co já bych chtěl, nebo tak, no to, co měl, tak to jsme... Nebyl čas? No, ono to bylo taky velice krátký čas. Zepa. Zepa.
sad.